Dneska vám ukážu 10 věcí, které mám v autě, bez kterých bych se už neobešel a prostě bych to nezvládl bez nich tam. Ale předtím si dám obídek, takže vám natočím tady, co mám k obídku a potom se zajedeme prostě někam, kde vám to ukážu. Ještě se chci předem omluvit, že tady bude nějaký bordel někde, tak se omlouvám, ale nestihl jsem to ještě uklidit, snad dneska to stihnu. Dneska jsem pracovitý, už od rána makám, jo. Připravil jsem videa, aby se vám zveřejnili ve středu. Natáčel jsem videa na TikTok a doufám, že stihnu natočit tohleto video, ještě se to právě teďka točím. Takže snad všechno stihneme, tebe, doufám. A v 16.30 odjíždím totiž na noční do práce, takže případně bych to dotočil zítra, ale no, uvidíme, jak to stihnu. Jdem na oběd. Já prostě takovýhle jídla miluju, jo. Šunkofleky, to je prostě moje. Hezky těstovina, suchá, k tomu uzený. A jedeš si prostě. Dolej mi dolů do komentářů vidět, jestli máš taky rád šunkofleky. My pokračujeme na videu. Tak jsme v mém autě a ukážeme si teda nějaký ty věci, které byste měli mít v autě a já nedám prostě na ně dopustit. A myslím si, že jich bude trošičku víc, takže uvidíte sami, co a jak třeba vás tady to video inspiruje do toho, abyste si ty věci taky koupili nebo případně doplnili svoje věci do auta, co nemáte. Tak jako první tady mám tuhle tu vůni od Aroma Car. Je to taková vůně, že prostě za tu dobu, co mám auto nebo prostě jezdím v autech s autama, tak jsem zjistil, že tahle ta vůně je prostě nejlepší pro mě, protože většina vůní, co jsem měl za tu dobu, tak vždycky po dvou, po třech dnech mi přestalo vonit v tom autě a nevím proč. A tahle ta prostě mi voní po každý, co vejdu do auta, takže za mě asi nejlepší vůně od těchto Aroma Car, takže doporučuji. Jako další tady mám držák na telefon z MagSafe. Tady ze spoda si můžu napíchnout kabel a můžu si rovnou nabíjet telefon případně. Což je pro mě hrozně top, protože já vlastně jakoby nepoužívám to, protože moc nepoužívám bezdrátový nabíjení. Spíš jsem na ten kabelový furt, že nabíjím přes ten kabel, ale samozřejmě, když si zapomenu vzít kabel nebo případně se mi rozbije, mám tu ještě další kabel, abych si mohl případně mobil nabít přes tenhle MagSafe držáček, což je super určitě a je to takový jednoduchý, že prostě to tam dám, drží to, vezmu si ten mobil pokaždý a nemusím to nějak prostě vyndávat z toho, jako to je u ostatních držáků, takže asi tak. Jako další jsou určitě mít žvejky, bombony, cokoliv prostě tady z těch věcí mít v autě, protože potřebuješ prostě sakra u řízení mít žvejku nebo bonbon, nebo pokud to nepoužíváš, tak je to divný, ale většina lidí si myslím, že to tak má, takže mi dej do komentářů vědět, pokud to tak máš taky. Jako další věc je, já to tady mám teďka momentálně venku, protože jsem si na svém autě něco dělal, ale jinak to mám normálně schovaný, je OBD11. Mám Ultimate verzi, to už jste možná viděli to video, když tak vám tady možná do íčka hodím odkaz, nebo případně na mém kanále si to najdete, pokud zapomenu. A určitě je to dobrý, protože si můžete kdykoliv zdiagnostikovat auto, když se vám něco stane, nebo takhle. Případně, a nebo si ho můžete upravit, nebo případně svému kamarádovi. A tak, není to nic složitýho, dokáže se s tím naučit každý manipulovat, akorát bacha na novější auta, u toho si musíte dávat bacha na to, abyste tam náhodou něco nenakaudovali špatně a to auto potom mohlo zlobit. Takže na to si dejte bacha. Jako další věc mám tady v přeřadníku u spolujezdce kapesníčky, co potřebujete určitě, když máte rýmu nebo cokoliv vás chytne smrkání. Potřebujete se prostě vysmrkat kapesníky. Tuška, kdykoliv, potřebujete si cokoliv napsat, určitě důležitý mít v autě. Pak tady mám hadříky na tu vlastně tady, jak se to jmenuje, mi vypadlo to slovo.
Ty vole, co to meleš, ty vole? Ti nerozumím ani slovo, co jsi to říkal? Tady palubovku, prostě na palubovku, to je důležitý mít. A pak ještě mám tady, protože já mám tajný šuplíček pod sedačkou, tak tam mám nožík plus vlhčený ubrousky. To je úplně super mít vlhčený ubrousky a takhle, kdyby náhodou cokoliv se stalo, potřebujete něco uříznout, máte nožík k tomu a vlhčený ubrousky. Kdyby náhodou vás něco chytlo při cestě, můžete kdekoliv zastavit a vykonat svoji potřebu nebo cokoliv. I holky samozřejmě to uvítají, si myslím. No, nevím. A jdem na další věc. Jako další věc je tady určitě potřeba mít brejle. Sluneční brejle jsou prostě potřeba, když jedete na nějakou delší trasu nebo si nechcete dávat tady to stínítko dolů, tak ty brejle prostě jsou za mě top. Jako další věc je prostě mít potřeba toaleťák. Tady mám tady celý toaleťák. Přesně, kdyby vás náhodou chytlo něco nečekaného, tak můžete někde kdekoliv zastavit a jít vykonat potřebu. Další věc je mít nějakou deku, případně tady mám v rezervě další deky, kdyby náhodou vás přítelkyní někde něco chytlo a chtěli byste prostě někde něco dělat, chápeme se, tak můžete kdekoliv na trávě zastavit, vytáhnete deku, uděláte si piknik a pohodička, ne? A jako další věc, tady je deštníček mám, ten je taky potřeba mít, protože kdyby náhodou jste někde zastavili, tam z ničeho nic začalo pršet, máte deštník, můžete jít kamkoliv. A jako poslední věc. Co tady mám, jsou nějaký tašky. Já tady ještě takhle tady v tom rohu vozím krabici s takovou mrazící taškou a mám tam takový z IKEA taky malinký taštičky. Je to super v tom, že tam dám nějaký věci prostě a nejezdí mi to tady v kufru, když jedu někam nebo takhle. Je to fajn a určitě bych si to pořídil být váma taky. A ještě malý tip na závěr videa. Když bude zima, pořiďte si tohleto rozmražovač oken. Je to super v tom, že nemusíte na ní čekat, než vám rozmrzne přední sklo. Nastříkáte okolní skla a jenom prostě to vezmete tou škrabkou a lehce to stáhnete. A je to hnedka rozmražený. A už vám to potom nezamrznete i potom. Myslím, jako hnedka potom vám to nezamrzne. Jenom to budete mít takový zamlžený, ale to jenom potom se třete stěračema a tak. Je to fajn prostě. Tak jo, tohle je konec tohohle videa. Děkuju moc, že jste dokoukala jsem. Nezapomeň dát odběr se zvonečkem, like. A já se s váma loučím u dalšího videa. Ahoj.